Já jsem asi hrdá na lidi, co jsem v Plzni mohla poznat, protože jsou jedni z mých nejbližších. Jsem určitě hrdá na celou Plzeň, protože je to krásné historické město. A jsem hrdá na tradiční firmy, jako je třeba Plzeňský Prazdroj nebo Bohemia Sekt. Tak asi na pivo a fotbal. Tak asi samozřejmě na to vlastně pivařskou historii. A samozřejmě Masarykáč, naše škola, takže tak. Já jsem nejvíce hrdý na vzdělání, které je nám poskytováno Západočeskou univerzitou a jinými organizacemi, čehož si musíme vážit, protože to není dostupné ve všech krajských městech. Pěkná paměti hodnosti plzeňské. Ať je to stará Plzeň, anebo i teďko nová výstavba. No, tak měla jsem asi tak 2 minuty na přemýšlení a vůbec nevím. Asi na pivo na plzeňský Prazdroj, protože je to věc, která je známá i v zahraničí. A vždycky, když cestuju, tak se já to můžu upnout a lidi ví trošku, odkud pocházím. Jsem moc hrdý, jak ta Plzeň v poslední době, když odešel komunismus, jak se dala dohromady, jak ze šedivýho města komunistického, z škodováckého, že se to stalo krásné město, tak jak to vždycky bylo. Na pivovar. Máme tu strašně dobré pivo. Říkají to jako všichni dospělí, já jako sama nevím, ale říká se, že máme to nejlepší pivo a jsem jako docela dost na to pyšná, že jsem Češka. Já jsem hrozně rád za to, že máme tady fakt pěkný místo. Tak třeba tady na kostel, to je taková hlavní věc, prostě každý tady ví o kostele, tady o náměstí našem a celkově o krajině, prostě je to takový klidný město, tady je to tady pěkný, prostě máme to tady rádi. Já bych řekl na to, že vypadá to město teďka podstatně lépe než před 30 lety. Tak na to jsem hrdý, že se něco děje.